Putování Řeckem pokračuje přes hlavní město Atény. Procházím si starou část města, večer mě zláká fotbalový zápas a ráno se probouzím v parku připraven opět vyrazit na cestu. Další zastávkou je antické městečko Delphi s krásným výhledem do údolí. V Řecku můžeme vidět opravdu pozoruhodné věci, jako letadlo na střeše nebo tyto krásné kláštery na vrcholcích špičatých skal v Meteoře. Další dny se zbaběle držím co nejrovinatější trasy, abych načerpal síly na výstup na nejvyšší horu této země. Po 3 měsících, co si vozím zadek na kole, mi cesta na vrchol dává opravdu zabrat. Ale tohle je potom ta největší odměna. Nahoře potkávám Emiliana s Adrianem a tak je cesta dolů hnedka příjemnější. Ani nevíte, jak jsem rád, že zase vidím svoje kolo. Teď už je ale na čase opět změnit prostředí. Turek jede do Turecka. A tak bez větších zastávek pokračuji až k tureckým hranicím.